Jednu. Moment! Ahoj, já vás vítám u tohoto videa, ve kterém si dneska společně uvaříme původem indické jídlo kořena kari. Je to jedno z mých nejoblíbenějších jídel, které se bude podávat 4 osobám. Do mísy dáme mouku, kari, papriku, a rozmícháme. Poté přidáme polovinu smetany. A vznikne nám směs na naložení masa. Poté přidáme osolené kuřecí maso na kostičky. A směs dáme do lednice na půl hodiny. Než se nám v lednici směs uleží, namočíme si rýži. Namočenou a osolenou rýži dáme vařit. Vezmeme si lumokou pánev, do ní přidáme trochu oleje. Zapneme si plotínku. A když je olej rozpálený, přidáme směs. Když je směs skoro osmažená, přidáme trochu másla. Poté přidáme trochu vody. A zbytek smetany. A porusíme. Směs a rýži máme hotovou a můžeme podávat. Já doufám, že se vám moje vaření líbilo. A vše vám přeji dobrou chuť. Na přípravu tohoto jídla budete potřebovat 60 deka kuřecího masa, 2 lžičky kari,
jednu lžičku mleté papriky, jednu lžičku soli, dvě lžičce hladké mouky, 3/4 kelínku smetany, olej a kousek másla. A potom budete potřebovat těstoviny, vodu a sůl.